shooting over to Kojima. Let's see. Let's get it soon. Let's get it. Let's get it wet. Opeki. Devět sedm, sedm devět. Sedm deset, sedbol. Využitý. Kdyby se ujímá vedení 1-0 na sadě. Vermouth je drtí. Čtyři jedna. Pět jedna. Šest jedna. Jedna šest. Dva šest. Sedm dva. Sedm čtyři. Osm čtyři, devět čtyři, deset čtyři, sedbol, šest deset, deset šest, jedenáct, čtyři mi zvyšuje vedení na 2-0. Po jedné. Dva, tři, tři, dva. Čtyři, tři. Pět, tři. Pět čtyři. Čtyři šest. Čtyři sedm. Osm čtyři. Osm pět. Druhé podání. 8, 6, 6, 8. Sedm, osm. Devět, sedm. Pět, osm. Plichá se omluvil. Čtvrté sadě. Dva jedna. Tři jedna. Jedna tři. Dva tři. Dva čtyři. Čtyři dva. Kteří mají vedení, teď je to 4-6,
4 salony. Osm, čtyři. Devět, čtyři. Deset, čtyři. Sedbol, medbol. Pět, deset. Konec utkání. Budím se ujímat vedení 1-0. A budeme sledovat druhou hru mezi Zbyřeny a Velešovicemi z Veskátořin, kde je obsluhován mladým sedlářem ukazatelské hore, takže nebudeme komentovat, protože ten jistý titul ruší. 10-8, ball match ball kořímských. 10-9. A utkání vyhrává Kořim. 3-0 na sety a vede 2-0.